na toto pohovku, které si zvu, a prosím tedy Lenku s Deborovou, Jana Hladkého a Janu Musilovou. Prosím pěkně, dobrý den. Dobrý večer, pojďte si sednout. Vy jste už tady kompletní, pojďte si taky sednout. Teď to vypadá, že jste naopak v převaze ženské a v takovémto obklopení, takže tady skutečně se nám to dostává do vyrovnání toho počtu, tak jak jsme tady se o tom bavili na začátku. Tak prosím, vemte si někdo mikrofon, možná tedy bych, Honzo, požádal vás, v tomto případě musíme genderově dát vám přednost, protože jste v menšině. Tak vy jste také někde uvedl, že jste byl na Gimplu, velmi jste si oblíbil orientační běh. Tak by mě zajímalo vlastně, jestli pro vás, jako pro matematika, vlastně v tom orientačním běhu je něco, řekněme, matematicky výživného. No, to je koníček, kterého jsem se bohužel musel vzdát, nebo už ho... Bohužel jste se ho musel účastnit? Ne, to byl opravdu koníček a na Gimplu mě nezajímalo nic jiného. Je zajímavý, že jste odmaturoval. No... Asi rok před koncem Gimplu jsem si uvědomil, že trošku ty školy bych taky měl dělat. Tu souvislost tam vidím jedinou a to je, že je to něco, co jsem tehdy dělal naplno a teď dělám naplno matiku. Dobrý, v který jste zorientován teda? Myslím, ne v tom orientáku jsem celkem plaval, já jsem byl velice rychlej běžec a s tou mapou mě to nešlo vůbec. A tak nějak proplouvám tou matikou. Podobně. Taky rychle, ale chybuju. Jo. Takže rychlost je vaše doména, teda chyby jsou součást života. No, ne, že bych si to tak přál, ale... Tak to nějak vyšlo. No a ptal jste se rodičů, kdo za to může? Kdo může za tu rychlost? Nebo a kdo zase za ty chyby, no? No tak za chyby si vždycky můžete sám. No. Takže tady v tomhle... To je univerzální odpověď, kterou jako rodič dávám svým dětem teď. Jo, kteří také často chybují a vy se od toho distancujete. No. Dobře, tak my jsme tady se ještě dozvěděli také a máme tady tedy Zuzanu zase o obrovské zálibě. Jdu na to trošku přes ty vaše záliby, v tomto případě přes orientační běh, tady zase přes akvaristiku. Takže si to představuji tak, že tedy v dětství jste byla vášnivou teda akvaristkou a jak jste koukala na ty ryby, tak jste zjistila, že oni na vás taky koukají podobně, ale tedy na rozdíl pravděpodobně od Jiřího Paroubka k vám ty rybičky jako připlouvaly blíž. Kde se vlastně změnil ten váš zájem od toho chovatelství k někomu, kdo si vezme skalpel a do toho očička řízne? Jo, tak je to přesně tak, že mě vlastně k tomu mému oboru přivedla opravdu akvaristika, protože já jsem ty ryby, když je máte doma, tak je samozřejmě pozorujete a přemýšlíte o jejich biologii jako o celku. Mm-hmm. A já jsem na střední škole vůbec nevěděla, že studovat biologii znamená stát se vědcem, to vůbec mi nějak jako nedošlo, ale říkala jsem si tak, když to jde studovat, tak je půjdu studovat a uvidíme, co se stane. No a postupně vlastně člověk během toho studia zjišťuje, že ho baví i některé jiné věci. No a potom zjistí, že by se ty věci daly spojit a to je asi ten moment, který mě na tom bavil úplně nejlíp, že vlastně, nebo nejvíce, že vlastně, vlastně zjistíte, že máte rád molekulární biologii a že by se to dalo spojit se studiem ryb, tak to mi přišlo opravdu zajímavé a v ten moment jsem vlastně věděla, že do toho chci skočit a uvidíme. Do té vody chcete skočit, začala jste se potápět tedy tím pádem do těch akvárií? Opravdu jo, bylo to tak teda ne do akvárií, ale do těch přírodních lokalit, kde člověk, který by může pozorovat v přírodě, tak to samozřejmě vám dá úplně největší vhled do toho, k čemu jim to vlastně všechno může být. No, my jsme si tady poslechli a také je to známé, že vaším předmětem tedy výzkumu a pozorování jsou rybí oči. Tak mě by zajímalo, je taková domněnka, že psi vidí černobílé, což teda mně přijde opravdu smutné, jako, jestli to tak mají, ale pravděpodobně ano, tak jak vidějí ryby?
No u ryb je to vlastně naopak. Ryby vidí mnoho barev. Co se týká barevného vidění, tak jsou na tom mnohem líp než my lidi, protože my vlastně máme ty tři barevné kanály, modrý, červený a zelený. No ale mnoho ryb má kanály 4 nebo 5. Mnoho ryb vidí v UV spektru. Některé ryby dokonce jsou schopny vnímat až vlastně anglicky se tomu říká far red, což je vlastně červená složka spektra za červenou, kterou my už neumíme. To znamená, co se týká barevného vnímání, tak jsou na tom mnohem líp než teda my lidi. A dalo by se to nějak, jako jste schopná vlastně nazírat svět rybýma očima? No, to je hrozně těžké, ale je to asi něco, k čemu směřujeme tím naším výzkumem. My vlastně jsme schopni na základě genů říct, jaké barvy oni mají potenciál vidět. A pak se vlastně musíte podívat dál do vlastně vyšších stupňů, třeba i pak přenosu dále do mozku. A jednou bychom chtěli dospět k tomu, že si třeba namodelujeme, jak můžou vidět a promítneme si to. Takže jako uvidíme, aha, tak takhle ona vidí. Ale ono to není samozřejmě tak jednoduché, je tam spoustu věcí, které neznáme. Na druhou stranu ryba je taky obratlovec a ty mechanismy obratlovčího zraku jsou vlastně podobné a dají se aplikovat z člověka na rybu a i naopak. No dobře, ale ryba s člověčím okem by teda asi měla smůlu. Ne, tak ono to naše oko je velmi dobré. Vlastně my máme ty tři barevné kanály, což je skvělý, ale vlastně my jsme taková výjimka mezi savci. Vlastně většina, nebo skoro všichni ostatní savci mají jenom dva barevné kanály, takže my jako primáti jsme vlastně výjimka. Zajímavé, děkujeme, tak tomu se ještě vrátíme. Lenko, mě by zajímalo, protože vlastně vaše práce, a tady budu citovat, leží na rozhraní mezi fyzikou, informatikou a matematikou. Je tam také nějaký vlastně už z dětství a z mládí takový jako nějaký podobný kanál, kterým vlastně ta záliba přes, jak jsem tady viděl, matematické olympiády, ale možná ještě někudy jinudy, vlastně vás dovedla k vědě jako takové? K tomu zájmu? Tak pro mě tím kanálem byla ta zvědavost a ta záliba řešit, lůskat problémy. Jsem tady už zmínila, samozřejmě nechci říct, že bych na to byl úplně pyšný, ale zároveň se za to ani nestydím, jsem také uspěl na matematické olympiádě, jak už všichni víte, bylo to v Karviné. Děkuju za to. Já jsem teda mimořádně vynikal ve slovních úlohách takzvaně. Jo. Mě tam vždycky strašně bavily ty příběhy zatím a tak dál. Vždycky jsem si říkal, co asi ta paní se právě z těch potravinách, která řeší prostě tam ten sklad a ten počet těch pytlů, těch různých obilovin, které tam jsou, jak s nima nakládá. Tak by mě zajímalo, na co jste byla specialistkou vy? Jestli to byla geometrie nebo deskriptiva? Byla specializace, mě to tak nějak všechno bavilo. Já jsem chodila do antikvariátu a tam jsem skupovala všechny možné knížky o matematice a fyzice, které tam měly, a všechny jsem je četla. A ve vědecké knihovně v Plzni jako středoškolák jsem taky, myslím, prošla skoro všechno, co tam měli, takže pro mě to bylo takové univerzální, neměla jsem nějakou specialitu. Jak se dá číst vlastně knížka o matematice? To je podobné, jako vlastně strašně blbě se čte Bible jen tak před spaním. Tak nevím, teď už jich tolik nečtu, ale jako středoškolák je pravda, že jsem se snažila pochopit všechno, k čemu jsem se dostala. K čemu jste se dostala? No dobře, tak fajn, tak to pravděpodobně stačilo k tomu, abyste se tedy potom dál vydala do světa. My jsme to tady zmínili a také jste říkala a věnovala tedy tu svou odměnu právě na účely těch korespondenčních kurzů. Řekněte nám k tomu víc, to je takové dopisování, jako jsme si dopisovali v mládí s našimi sovětskými spolužáky? No to... Ty pořádají studenti? Pro mě to bylo teda dost trauma, teda, jako musím říct, takhle si dopisovat si v azbuce, jo, takže doufám, tak že tady to je něco příjemnějšího. My jsme si dopisovali v matematice, oni nám zaslali příklady, my jsme jim zaslali řešení. Aha. A oni nám zaslali korekce a nové příklady a my jim zaslali řešení. A tak to byla taková ta celoroční část těch seminářů, ale zajímavější část těch seminářů byla, že dvakrát do roka jsme se sešli na týden někde většinou na horách na soustředění. Mm-hmm. A tam my si potom... ve Vysokých Tatrách. Ne, na Slovensku, většinou v Čechách. Mm-hmm. A tam ty studenti, co to organizovali, nám přednášeli o matematice, fyzice a vždycky tam byla nějaká celotáborová hra a v podstatě jsme se tam spřátelili s těmi ostatními
A v podstatě tam jsme si budovali kontakty mezi matematiky a fyziky, které dodnes tak nějak jako dodnes vědce české, které znám, tak je znám hlavně z těch akcí. Což je téměř neuvěřitelné, zdá se, že opravdu jako scouting podporuje vědu a věda tak. Scouting. Ostatně také, Honzo, vy jste zmínil, že vás na té matematice a to, co považujete za nejzajímavější, je setkání s kolegy a beseda, diskuze s nimi. Zároveň jste tady popsal velice zajímavou takovou komunitní tvorbu různých článků, kdy jste tedy jako s dalším manželským párem napsali několik článků a zároveň jste se tak nějak na střídačku věnovali všem dětem. Tak máte pocit, že matematici jsou lidé společenští? Ne. To je stejně jako v jakémkoliv jiném oboru. Máte lidi, kteří jsou příjemní, máte lidi, kteří jsou nepříjemní, máte lidi, kteří si povídají rádi a máte lidi, kteří třeba povídají rádi, ale ne si, že jo? Kteří rádi mluví o sobě a o tom, co se jim povedlo. Tak to je jako... Jaké vy preferujete? No, ty, se kterými si můžete popovídat a samozřejmě jako na té profesní úrovni příjemné, když si máte o čem popovídat. To znamená, to, co mě celkem bavilo, bylo zkusit nakouknout do disciplíny nebo části matematiky, které nerozumím úplně. Nejsou zase tak odvážné, abych nakoukl někam, kde vím, že tomu nebudu rozumět vůbec. To vidíte, já to teďka dělám a celkem jako se toho nebojím. A zkusit si najít někoho, s kým si můžete popovídat a přijít na problém, který pro obě ty strany je zajímavý. Je to problém, kde já vím, že se svou znalostí bych ho nevyřešil, partner ví, že se svou znalostí by ho taky nevyřešil, ale dáte ty hlavy dohromady a nakonec máte hezký výsledek. To je ideální řešení samozřejmě, ale co když vlastně obě ty hlavy si nejsou schopni vlastně poradit s tím stejným? Jo, tady byste vlastně popsal, že jsou jako dvě hlavy, která každá má jeden problém a vlastně je to takhle a teďka to zapadne. Ale co když se sejdou takhle, obě ty dvě hlavy vědí to samé, a to, co chybí, je tadyhle a vlastně to teda tím pádem ten pár neposouvá. Tak co, i když je to dobrý kamarád, ale neposunete se pracovně, jak teda, co je třeba mu říci? Nezlob se, my už toho moc nevymyslíme, musíme se jako přátelé rozejít. No, nemusíte se rozejít jako přátelé, ale samozřejmě součást celého toho procesu je najít někoho, s kým se vám bude dobře pracovat na něčem zajímavým, na něčem, kde se můžete nějak vědecky posunout. Rozumím. Lenko, jak se to daří vám? Vy jste našla takové prostředí tady v zahraničí, což je tady téma, které tady tak nějak krouží vlastně celým tím dnešním setkáním. Pokud jsem to dobře sledoval, tak je to pravděpodobně trošku vázáno na francouzštinu, protože to bylo ve Francii, teď je to ve Švýcarsku. Pravděpodobně tady v nějaké frankofonní části, protože pokud je manžel Francouz, tak se asi mu nechce úplně do němčiny. Ale řekněte mi, jestli vlastně tady v Čechách, a teďka se k tomu vracíme zpátky, je nějaká motivace nebo nějaký důvod, který by vás přiměl i v takto složitější situaci, řekněme, takto zkombinovaného páru, vlastně uvažovat o návratu do Čech? Nebo jste v tom Švýcarsku na neutrální půdě? A to doslova tedy. Tak pro mě to je spíš tak, že ti kolegové ve vědě, tak to je taková velká vědecká rodina, že mě vlastně, jestli jsou v Čechách, nebo ve Francii, nebo v Japonsku, nebo v Americe, nebo v Austrálii, takže mě to vždycky bylo tak nějak jedno v okamžiku, kdy nás právě zajímá ten stejný problém a najdeme si o něm tu společnou řeč a zapadneme si tak, jak jste říkal, tak je úplně jedno, kde jsme. A v podstatě jsem vždycky šla za tím, kde byly nejzajímavější problémy a nejzajímavější kolegové. A když by to bylo tady v Čechách, tak by to tak bylo, ale v podstatě to místo, kde to je, jako nikdy pro mě nehrálo tak tu největší roli. Francouzsky jste se naučila? Francouzsky jsem se naučila asi za rok zhruba. No tak výborně, tak to jste rekordman, máte pravděpodobně v tomhle tom ještě také dobré vlohy. Zajímalo by mě, Zuzano, protože jsme se tady bavili o tom potápění a tak dál,
Tak jestli vlastně, protože to oko je něco, s čím já mám celoživotně obtíže, vy možná taky, protože vidím, že máte brýle, jestli je tady vlastně něco, co bychom si mohli tak jako vypůjčit od zvířat, kde máte pocit, že je vlastně to oko té nejzajímavější konstrukce, protože víme u hmyzu, že je to velice složený, spojený organismus vlastně ve velké ploše a tak dál, tak by mě zajímalo, jestli v tomhle ohledu jste si tak jako říkala, no ryby dobrý, ale ty oči jsou zajímavý ještě třeba někde mnohem jinde. Jo, tohle je hrozně dobrá otázka v tom, že vlastně krásně ilustruje, nebo budu ji ilustrovat na jednom příkladu, který se stal přímo nám, že my vlastně děláme úplně základní výzkum, kdy nemáme vlastně žádné ambice v této fázi pro žádné aplikace nebo případné využití třeba pro medicínu. A i přesto se nám vlastně podařilo nebo úplně náhodou jsme narazili na geny, které byly přítomny vlastně v oku u ryb, které se adaptují na život v hloubce. Mm-hmm. A zjistili jsme, že stejné geny se vlastně uplatňují nebo jsou nalezeny při problémech při zeleném zákalu, to znamená problémy s nitroočním tlakem. To znamená, je to jenom příklad toho, že aniž bychom chtěli a na něco takového cílili, tak jsme možná narazili na něco, co by třeba někdo mohl dál využít a vlastně rozvinout do budoucna. To znamená, já na tom jsem chtěla ilustrovat jednu takovou věc, že vlastně nikdy nevíte, kam vás ten základní výzkum zavane. Dobrá, ale abych tedy se nenechal tímto zajímavým příkladem odbít a uchlácholit, tak máte pocit, že tedy na zeměkouli je nějaká skupina organismů, která má to oko zajímavější, které můžeme opravdu jako závidět? Kde je nejlepší konstrukce oka? No tak určitě, těch skupin je hodně. Jednak to naše obratlovčí oko je nedokonalé, máme vlastně slepou skvrnu, když se podíváte na hlavonožce, tak tam to komorové oko, které na první pohled vypadá stejně, tak je vlastně vnitřně dokonalejší, protože tam... Zároveň se nemůžou dělat na filmy, protože by prostě jako ten trik nevznikal. No, ale ono to jako není, tohle to zrovna nespůsobujou, nebo tahle to nepřítomnost slepé skvrny nespůsobuje, zrovna to, jestli se můžete koukat na film nebo ne. Dobře, byl to pokus s vámi vést odbornou diskuzi. Ale pro mě třeba, když koukám i na to, jak některé oči vypadají, tak narážíme na úplně bizarní věci právě třeba u těch hlubokomořských ryb, kdy máte oko, které teda směřuje směrem vzhůru a z něj se jako vychlípilo takhle druhé očičko do strany, který směřuje směrem dolů. A vlastně ta ryba má v podstatě dvě oči v jednom oku, aby viděla jak nahoru, tak dolů. Tak to mně přijde už docela hodně ulítlý. No mě hodně ulítlý vlastně připadají oči ptáků, které vlastně ani možná nejsou zase tak zajímavé, nevím, to nedokážu posoudit, spíš si nedovedu představit to, jak oni koukají z té lebky každým okem na jinou stranu, vlastně jak se jim to skládá dohromady vlastně v to vidění jako kolem. Máte vůbec takovouhle představu, schopnost si tohleto nějakým způsobem jako vymodelovat, jak se vlastně orientují ve vzduchu? No, tohle to je jako zajímavé, protože vlastně postavení oka to není jenom u ptáku, to je vlastně i u těch ryb. Vlastně je to takový kompromis. Když budete mít oči blízko sebe, které koukají stejným směrem, tak vidíte větší část prostorově, ale ten úhel je menší. To jsou tedy lidé a veverky. No, to jsme třeba my a nebo sovy, to mají podobně. No a pak, když máte vlastně ty oči na straně, tak máte mnohem větší záběr. Představte si, že byste teď viděl dozadu jenom tak, že byste tu seděl. Ale zase ten prostor, kde vidíte prostorově, to znamená oběma očima, tak ten je mnohem menší. Takže to je takový kompromis, která jako každý ten druh, který má stavbu toho oka, tak to vlastně, nebo stavbu polohu těch očí, tak tohle vlastně řeší, aby na tom byl jako co nejlépe, nebo řeší myšleno v evolučním čase samozřejmě. Přesně, myslí na to Bůh asi, který to má celý pod palcem, tu evoluci, pravděpodobně, tak se to domnívám já právě po čtení Bible. Ale prosím vás, mě by zajímala ta věc, kterou jste tady zmínila, a sice, že váš výzkum nesměřuje úplně vlastně primárně k tomu, aby byl pak využit, tady tedy transferován do nějaké zásadní pomoci lidstvu v dennodenním používání. Je něco takového z vaší práce, kde by se také dalo zakopnout o nějaký takovýhle každodenní účin vaší práce, nebo k tomu dokonce přímo směřujete? Asi Honzo. Já klidně začnu, protože já budu stručný s tou odpovědí. To, co dělám já, to je čistá matematika. Je samozřejmě zcela korektní se tázat,
za jak dlouho budou aplikace, pokud vůbec. Ta oblast, které se věnuji já, nebo minimálně kde jsem začal, to je diskrétní matematika, což taková je diskrétní, musím být opatrný. Což je obor, kterým celkem poprávu jakýkoliv seriózní matematik před nějakými 50 lety opovrhoval. Mm-hmm. Potom přišly počítače a situace je úplně jiná, protože je to část matematiky, která hraje zcela instrumentální roli v návrhu počítačů nebo v návrhu programu. Rozumím. No a jak to vypadá tady v rámci vaší práce? Tak mě se podařilo zakopnout o každodenní použití? Samozřejmě ty aplikace zajímají, protože mě zajímá, jako, kde se ty algoritmy, které studujeme, používají. Ale pravda je, že to, co já dělám, je taky v podstatě základnější výzkum, že k tomu využití to většinou má daleko, i když například na začátku covidové krize jsme třeba doufali, že to bude i k něčemu dobré. Vytvořili jsme algoritmus, který by uměl spočítat z dat z telefonu, jestli jsme byli v kontaktu nebo ne, jaká je pravděpodobnost, že teda je někdo infikovaný. Nebylo by to jenom jako, že když někdo byl v kontaktu s infikovaným člověkem, takže by se šel testovat, ale počítali jsme tu pravděpodobnost a to by jako bylo něco, kdyby se tyhle ty aplikace opravdu používaly a hodně lidí by je používalo, tak by je to jako zásadním způsobem dalo vylepšit. Pak samozřejmě se ukázalo, že problém tohodle z toho, proč se to nepoužilo, nebyl až tak vědecký, byl spíš jako společenský, takže tohle se nakonec nevyužilo, ale třeba někdy při příštích epidemiích jako některé z těch algoritmů, které jsme vyvinuli, by jako byly konkrétně užitečné. Rozumím, děkuji. Ještě mě tady zajímá, Honzo, u vás jedna věc, a sice vy jste v rámci návratu do Čech v podstatě narazil na jeden nešvar, který možná je také určitým způsobem překážkou vlastně návratu českých vědců ze zahraničí, a to je určitý klientelismus. Vy jste narazil na to při tedy vlastně hledání s umístění na MatFyzu. Je to něco, co jste říkal, že chtělo určitou odvahu do toho rýpnout, protože zkrátka tady to naše české prostředí je malé a pravděpodobně tímto netrpí nebo netrpěl pouze MatFyz. Zajímá mě, jestli v průběhu doby máte pocit, že na základě vašeho příkladu se to daří nějakým způsobem vlastně probourávat tyhle ty struktury klientelismu a přátelství, které zkrátka tak nějak trochu v určitých prostředích mohou prosazovat své lidi, kteří třeba nejsou úplně vědecky nejvhodnější, ale zkrátka z důvodu jiných. No, to, co popisujete, to byl rok asi 2013-2014. Ty věci, jak na MatFyzu, tak obecně na Univerzitě Karlově, se od té doby výrazně zlepšily. Každopádně ten obecný problém, že Česko prostě je malý rybník, všichni se známe, pokud k někomu budu kritický, tak prostě vím, že mě to za rok vrátí, tady tyhle ty věci, to je něco, čeho se budeme zbavovat velice těžko. Myslím si, že tady jsou lidi, kteří se o to snaží, ale je to systémová záležitost, která prostě je problém a problém bude dlouho na mnoha institucích a na mnoha úrovních. Zajímalo by mě, jestli máte podobné zkušenosti ze zahraničí, protože přeci jenom například Švýcarsko taky není úplně velká země, ale možná funguje systémově jinak? Pravda, Švýcarsko je o trochu menší než Česká republika. Já jsem tam jen rok, takže v podstatě jen jednu jako sezónu, kdy jsme nabírali nové lidi, ale o žádném klientelismu se tam nedalo mluvit. Tam se opravdu hlásí lidi z celého světa, z Ameriky, z Japonska, z Francie, z Německa, odevšad a berou se nejlepší a pravděpodobně málo to je z České republiky, to jste nezmínila. Z České republiky, pravda. Aspoň v jednom případě tady známe. A desetkala jsem se tam s něčím takovým. Vaše zkušenosti ještě na závěr tady tohoto bloku? Jo, já bych vlastně řekla, že s tím souhlasím a myslím si, že u nás je
Vlastně tohle je jedna z chybějících věcí, že my neotvíráme tu vědu moc do zahraničí. Už jako nabíráme možná nabíráme zahraniční doktorandy, ale vlastně od těch vyšších pozic, od asistentů, docentů a tak dále, jsme stále strašně český. A v tom Švýcarsku například, tam na každou pozici je otevřené výběrové řízení, kam se může přihlásit každý. U nás ta otevřená výběrová řízení jsou jako mnohem méně častá nebo až jako výjimka. Myslím si, že tohle to by české vědě strašně pomohlo. Jako přitáhnout sem to mezinárodní prostředí, kde potom budou ti nejlepší, bude nám to tam bujet a kvasit a budou z toho ty nápady vznikat. Tak možná si to idealizuju, ale myslím si, že to je jedna z věcí, která opravdu chybí. Dobrá, no tak snad je to třeba věc, která se do budoucna změní a snad se ji také ještě dožijeme. Já vám moc děkuji tady za toto setkání, za toto příjemné povídání a v tuto chvíli poprosím tedy o potlesk pro včera oceněné Lenku Zdeborovou, Jana Hladkého a Zuzanu Musilovou. Díky moc. Prosím, děkuji.